ani dnes nechybí našem vysílání pořad interview, ve kterém si tentokrát budeme povídat o spolku Českobavorského přátelství a spolupráce. A jsou tady jeho předseda Lukáš Kosina, dobrý den. Dobrý den. A Matouš Horáček, místopředseda spolku. Dobrý den. Pojďme si úplně na začátek říct, co spolek dělá a proč vzniknul. My jsme založili tenhle spolek jako zastupitelé města Tachova, abychom trošku pomohli v pořádání přeshraničních událostí. Vlastně jsme dělali pilotní projekt Českobavorský sousedský street food festival loni, který byl ještě bez podpory a chtěli jsme sehnat na to nějakou institucionální podporu plus nějaké peníze. Takže jsme z tohoto důvodu založili spolek a požádali a vyšla nám ta žádost. Uh-huh. A co tedy spolek dělá v tom letošním roce? V letošním roce máme vlastně schválené dva projekty. Jsou to dohromady tři události, které pořádáme společně se spolkem Via Carolina Golden, která se z Bernau. Už proběhl historický festival v Bernau March Spectaculum. Následovat bude turistický festival Pavlu Students ožívá a v září zase sousedský street food festival Českobavorský food fest. Pojďme k té akci, která se bude odehrávat v chráněné krajinné oblasti Český les. Tak co jste připravili, jak ten festival bude probíhat? Připravili jsme, myslím si, poměrně netradiční festivalový formát, kdy se sejdeme spolu vlastně s bavorskými přáteli v místě zaniklé obce Pavlův Studenec přímo na českobavorských hranicích. Ten festival se stává zejména z toho programu, který se věnuje právě osudům obyvatelstva zaniklý obce a vůbec historii té obce jako takový. Mimo toho programu, který je tam třeba výstava, je tam beseda, jsou tam komentované prohlídky nebo letní kino, tak ten festival vlastně se stává vůbec z té možnosti, z toho prostoru se tam potkat u společného ohně, společně tam zažít nějaký nový zážitky, přespat ve stanech v tom kempu, který vlastně normálně v tom HKOčku není možný, a vůbec vlastně prostě potkat se tam, zažít nové věci, jo, aby to nebylo jenom o tom vzpomínání, ale aby to bylo právě o té možnosti vůbec spolu zase něco prožít. A festival se odehraje 13. a 14. července. Pro koho je tedy určen, kdo všechno může přijít a má se někam přihlásit? Je to festival pro celou rodinu. Bude tam jak program pro dospělé, takže prohlídky zaniklé obce Pavlův Studenec, tak bude doprovodný dětský program, stezka s úkoly a pak s tajenkou, bude možnost stanovat v přírodě v HKO, takže myslím si, že se tam celá rodina zabaví a bude tam nějaké občerstvení zázemí, takže tam může zůstat v podstatě celý den. Když půjdeme k těm pamětníkům, podařilo se vám sehnat některé lidi, kteří tam třeba bydleli? Podařilo se sehnat ještě několik doposud žijících pamětníků a já jsem moc rád, že vlastně všichni, se kterými spolupracujeme právě na přípravách té dokumentace toho života v tom Pavlově Studenci, tak se zúčastní té besídky a vlastně budou nám moci povyprávět přímo ty své autentické zážitky, které z té vesnice ještě mají. Je nutný podotknout, že všem těm lidem už je mezi 80 a 90 roky, aby vlastně vůbec měli ještě nějaký ty vzpomínky na ten život tam, protože samozřejmě ty ostatní už viděli tu vesnici pouze spouza hranice. Jak tedy v současné chvíli to místo vypadá, abychom si to dokázali představit? No, v současnosti vlastně jediný, co se podařilo zachovat z té vesnice, tak je hřbitov, který se renovoval, a je tam památník Josefa Bedgera, což byl tachovský starosta, který se zasloužil o propojení vlastně Pavlova Studence s Tachovem silnicí. A jinak z té vesnice nezbylo vůbec nic, jsou tam poslední takové hromádky, ruiny, občas nějaký podsklepení, který se zachovalo v těch křoviskách, které tam jsou, ale jinak nezbylo nic a vlastně ani na katastrálních mapách už se dneska nenajde, kde ty jednotlivé objekty stály, protože ty pozemky jsou zcelený. A když jsme chtěli vlastně vytyčovat v terénu ty budovy, kde dřív stály, což je vlastně taky taková součást toho programu, tak jsme musíme vlastně odměřovat ty vzdálenosti podle jediných dvou staveb, které tam ještě jsou, a to je kostel a fara. Ty zůstaly zanesený v těch katastrálních mapách, jinak nic už tam není. Vy jste ale získali i dobové fotografie, které budete promítat. Tak to bude probíhat kdy a kdo k němu bude povídat?
tak bude k něm povídat kolega Pavel Procházka, který vlastně dává dokupy právě dokumentaci tady těch objektů a který bude vyměřovat v terénu místa, kde ty budovy stály. Takže ten dostal tohleto za úkol a bude to probíhat večer po promítání filmu Paměť českého lesa. Počítáme někdy kolem 10. hodiny. Když by se nakupilo hodně lidí, kteří by chtěli v té chráněné krajinné oblasti přespat, bude s tím nějaký problém, nebo jak v současné chvíli probíhá spolupráce a komunikace? Protože přeci jenom běžně se chráněné krajinné oblasti stany a nějaký táborák rozdělat nesmí. Je to pro nás, myslím si, pro všechny, jak organizátory, tak partnery, jako taková velká neznámá, jak to dopadne, protože na jednu stranu si myslím, že pro ty lidi, kteří mají o tohle téma zájem, je to velice atraktivní. Na druhou stranu pořád je to jakoby úplně na okraji civilizace, na konci světa, přímo u hranic. Takže my doufáme, že se nám tam podaří dostat, když to řeknu, ve stovkách lidí, návštěvníků, a pro tyto kapacitně bez problémů bude stačit. Když tuhle akci organizujete, jak vypadá ta česko-bavorská spolupráce? Myslím si, že jsme rovnocennýma partnerama v přípravách té události, protože právě naši partneři Via Carolina Gordon, která se z Bernau, tak připravují ty komentované prohlídky, které vlastně budou dvoujazyčný, zařizují právě taky komunikaci s těma pamětníkama. A vůbec vlastně celkově se podílí na přípravě celého toho programu, pomáhají nám s lokalizací do němčiny a v mnoha dalších ohledech, takže ta spolupráce je tam, řekl bych, naprosto rovnocenná. Ten program je hodně bohatý, kam lidé mohou nahlédnout, aby si ho celý mohli prohlédnout a třeba vědět, kde zaparkovat auta a co si vzít sebou. Můžou se podívat na náš web, anebo případně si najít Událost Pavlu Studenc ožívá na Facebooku. No a pojďme k té další události, kterou bude ten Street Food Festival. Ten se odehraje kdy a na co se mohou lidé těšit? Takže je to vlastně druhý ročník a odehraje se 14. září v Tachově. Navážeme na předchozí ročník, který byl velmi navštěvovaný a nečekali jsme takovou účast. Bylo tam hodně vlastně... To, co ho odlišovalo od standardních food festivalů, bylo, že bylo hodně komunitních stánků. Takže to byli lidi, kteří se neživí gastrem, byli to lidi z Tachova, z okolí, kteří třeba dobře pečou nebo vaří něco speciálního. Takže tam přišli a uvařili. Stejně tak z bavorské strany hranice jsme měli 5 stánků s bavorským pivem a specialitami, s grilovanou makrelou a podobně. A plus jsme měli tachovské komunity, lidi, kteří tam žijou a nemají restauraci, neživí se gastrem, takže jsme tam měli vietnamský stánek, měli jsme tam bulharský stánek, ukrajinský stánek a podobně. Takže bohužel se nám stalo, že kvůli vysoké účasti docházelo jídlo už někdy brzy odpoledne. Ale letos bude přibližně 2x tolik stánků a všichni ví, že se mají dobře připravit, takže bych se letos nebál toho, že jídlo dojde. Navíc budeme mít lepší technické zajištění, takže bude stage a podobně, takže bude lépe vidět, lepší ozvučení, tak si myslím, že se to všichni užijou a navíc budeme mít rozsáhlý dětský program. A navíc určitě budete mít krásné počasí, které je potřeba k takovým akcím. Je vidět, že si máte spoustu práce. Jak dlouho trvá vůbec zorganizovat takové akce a baví vás to? Baví nás to, jinak bychom to nedělali, ale co se týká organizace vlastně toho Pavlova Studence, tak tam jsme s přípravama začali někdy v zimě na začátku jara. Tam to bylo hodně vázané vlastně právě od toho, jestli získáme dotaci z Euregia nebo ne. A vlastně od té doby průběžně se to neustále připravuje. Teďka vlastně ty poslední, když to řeknu, 2 měsíce před tou událostí, tak se finišuje všechno, takže té práce samozřejmě mnohem víc. Ale myslím si, že to bude stát za to a je to vznikne vlastně úplně nový formát, který jsme tu zatím neměli. Pojďme tedy na závěr ještě pozvat na ten mimořádný turistický festival. Budeme moc rádi, když se za námi vydáte 13. a 14. července na Pavlu Studenec a zažijete s námi jeden super víkend tady v té zaniklé obci. Pánové, já vám držím palce, ať se to podaří, ať přijde co nejvíc lidí a to nejen na festival, ale i potom ochutnat něco dobrého do Tachova. Díky vám. Díky. Děkujeme. A to je z dnešního dílu pořadu Interview všechno. Já se na vás budu těšit zase někdy příště.